Tak dobré ráno, máme nějakých 8 hodin, což znamená, že u nás se vstává a je čas na ranní cvičení. Dneska to bude jako vždy šontý, tentokrát upper body focus, takže proto tady mám připravený svoje činky. A tady mám svoji každodenní snídaní, což je voda s citronem, která mě dokonale probudí. Udělá mi zásadité prostředí v mém žaludku, protože často trpívám také refluxem a hlavně mi dodá dostatek vitamínu C, který je v současné době hodně potřeba, že jo. Šonty už se na nás těší, tak jdem cvičit. Neck nice and long. Now what I'm going to ask you to do is drop your chin to your chest. Release the hands, bring the hands behind your head, push through. Sometimes we keep a lot of tension in the neck when we do upper body exercise, but now we're going to release it all the way out. Lift up, pull your head to the left side. Now push your head against your hand, push it against, almost like you want to push your head this way, and then release and go deeper into the stretch. Drop the right arm, weightless. Release the hand, we're gonna go one to the other side. Pull the head down, try to push your head against your hand. Create the tension in your neck and then release and exhale and breathe through. Release the hand, lift up, we're going one big inhale up. And one exhale down. Alright, you did an amazing job. Keep stretching, keep the focus. Peace out. Tak, odcvičeno by bylo. A jdeme na studenou sprchu, trošku otužování, abychom taky podpořili tu naši imunitu v těchto těžkých časech. Tak máme 10 hodin, což znamená, že je potřeba procvičit taky trošku hlasivky. Momentálně cvičím Musorského písně Tance smrti na diplomový koncert na VŠMU, který doufejme se uskuteční, protože je zatím až plánovaný na květen. A můžu říct, že jsem docela rád, že mám svůj chytrý počítač sebou, protože to je asi momentálně jediná možnost, jak tady cvičit. Dá se takhle pěkně postavit. Ta druhá kulka je dotyková. No a můžu aspoň trošku cvičit. Stojně tribionak, světa nagaraja, tuskla mercajet krogam, celuju nočka divje. Kačaja mať, nezabila, nezabila sa snom. Tak dneska moje oblíbené burgery, další činnost, kterou samozřejmě rád dělám v karanténě, tak jako každý den i mimo karanténu, je vaření. Tady je polívečka s játrovýma knedlíčkama. Tady už je připravené masičko na burgery. Tohle jsou low carb bulky, baby špenát, polníček, cheddar, nějaké ty rajčátka, červená cibule. No a protože já jsem zastánce low carbu, tak tady už si mě pečou low carb bulky, čerství. No a tohle bude vlastně moje první jídlo, protože taky samozřejmě jsem zastáncem intermittent fastingu, přerušovaného půstu, který je taky dobrý samozřejmě v tomhle čase, tak jak v jakémkoliv jiném, ale v tomhle zvlášť kvůli tomu, že při tom půstu člověk ve vlastním těle čistí všechny buňky a samozřejmě i nějaké ty virové onemocnění.
Řízečky v lahutkovém droží. Thank you.
No a dortík jsem pekl včera večer. Ten má název Sex na plechu. Už by měl být i nacucaný, jo? Jo, jo, už je naležený. No jo. Samozřejmě nějaký low carb, jo? Tak to byl můj karanténní den v kostce. Doufám, že to také všichni v pohodě zvládáte. No a přeju vám, ať jste všichni zdraví. Hlavně se opatrujte. Noste roušky. Šijte roušky. Starejte se o svoje zdraví, jak můžete. O své blízké. O svoji obrany schopnost. Odpočívejte. Choďte do přírody. Neshromažďujte se. Vařte si. Pečte si. Mějte se rádi, užívejte společného času. Pro mě je to velká vzácnost teďka za posledních x let. A neklesejte na mysli.